426. vysílání z Ústecké radnice je připraveno. Jsme rádi, že se díváte. 30. dubna probíhá v celé republice akce tzv. Čarodějnice. Ve středu se první malé čarodějničky a čarodějové z Hoštecké mateřské školy objevily na náměstí již v dopoledních hodinách. Všem přihlížejícím se předvedly několika básničkami a tanečky. Pěží bab s jedním okem, letí, letí na kolotoukem, letí, letí jedno ptáku, pěží bab na smetáku, letí, letí na kolotoukem, pěží bab na smetáku. Další slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky, inženýru Ivo Pernovi. Vážení spoluobčané, dobrý den. Dnes k vám přicházím přes kabelovou televizi s několika málo informacemi, které se týkají končící se rekonstrukce Hoštecké čistírny odpadních vod. Tato rekonstrukce čistírny odpadních vod se blíží ke konci a v průběhu měsíce května by mělo dojít k její kolaudaci. Musím říci, že zpočátku ta situace, co se týče financování, nebyla zcela přehledná, nebyla pro nás nikterak uklidňující. Teprve po zpracování projektové dokumentace bylo zcela jasné a zcela známé, kolik bude město, co by spolufinancující subjekt tato rekonstrukce čistírny stát. V nákladech vyprojektovaných projektanty v Teplicích vyšla celková rekonstrukce čistírny odpadních vod na zhruba 22,5 milionu korun. Věděli jsme, že se na této cifře budeme podílet 10%, to znamená, že město by mělo zaplatit za tuto rekonstrukci svůj podíl, a to ve výši 10%, který činí zhruba 2 250 000 korun. Situace se změnila a musím konstatovat, že zcela radikálně po vysoutěžení celé akce, po vysoutěžení zadavatele, kdy firma Světelský a spol. Vysoutěžila tuto zakázku za necelých 15 milionů korun. Říkejme 14,5 milionů korun, to znamená, bereme-li 10% z této částky, vyjde tato rekonstrukce město Hoštka nikoliv na 2 250 000, ale na 1 450 000 korun. Chtěl bych říct, že na záběrech, které pořídila paní nádvorníková, je již vidět na staveništi zcela evidentně novou technologii. Vidíme, že některé prvky z dřívější technologie nejsou akceptovány a jsou víceméně vyrušeny. A nová technologie, že je víceméně vidět spíše v té vrchní části proti té technologii, která byla původně navržena a také podle této technologie i postavena. Kolaudace by se měla konat v průběhu měsíce května, spíš k jeho závěru, a za tu dobu samozřejmě dojde ještě samozřejmě ke značným změnám. Vidíme, že provozní budova má již nový kabát, je ve zcela jiné barvě, než na kterou jsme byli zvyklí, a samozřejmě i to okolí té naší čistírny odpadních vod dozná samozřejmě mnohých změn, a to změn k lepšímu. Věřím tomu, že ten náš záměr, který jsme si dali za cíl, aby čistírna odpadních vod skutečně čistila naše odpadní vody
a z těch 1700 ekvivalentních obyvatel nám čistila téměř 2000, že se podaří, a vyčištěná voda, že bude ku prospěchu celého toku našeho potoka Obrtky. Nyní krátce nahlédneme na oslavu narozenin paní Jany Vránové, která dne 23. dubna oslavila své krásné 84. narozeniny. Dalším jubilantem, kterého jsme navštívili, byl pan Jaroslav Smetana. Ten v sobotu 26. dubna oslavil své krásné již 92. narozeniny. Oběma jubilantům přejeme hodně zdraví, štěstí a životního optimismu do dalších let. K vašemu významnému výročí hodně štěstí, hodně zdraví, hlavně to zdraví za mě, za paní nádvorníkou i za všechny zastupitele. Děkuji. Tak, tady malé tady přání a tady malá pozornost. Další reportáže v našem vysílání budeme věnovat Hoštecké základní škole. První se podíváme na malé sportovkyně a slovo předáme paní učitelce Mirce Kladivové. Dobrý den, já jsem vám dnes chtěla představit naše šikovná děvčata. Na turnaji ve vybíjené pro 5. třídy ve Štětí v okrskovém kole slavně zvítězili. Následovalo kolo okresní v Litoměřicích a z toho si přivezli také pohár za první místo. Děvčata na tyto akce provázela paní učitelka z 5. třídy, je to paní učitelka Straková, a tím jí moc děkujeme, že s nimi jezdí i mimo školu. Takže ještě jednou, holky, děkuji vám za výborný výsledek v tom okresním finále, kde jste teda zvítězili. Přeji vám hodně úspěchů v tom krajském finále, doufám, že taky vyhrajete. A ještě jednou děkuji za vynikající reprezentaci školy a paní učitelka mi slíbila, že vás ještě odměníme i jako škola, nejen tím vyhraným pohárem. Takže gratuluju. Členkami vítězného týmu naší školy jsou Klára Koukalová, Karolina Hajková, Aneta Šurovská, Tereza Doležalová, Eliška Šorfová, Kateřina Chudubová, Barbara Doležalová, Nikola Bauerová. A ještě dvě dívky, které nám dnes chybí, Klára Nevečeřelová a Aneta Zetková. Nyní předáme slovo řediteli naší základní školy magistru Radovanu Rígrovi. Školská rada při základní škole Hoška byla zřízena k 1.9.2005. Tvoří 9 členů. 3 členové jsou zákonní zástupci našich žáků, voleni rodiči našich žáků, 3 členové jsou pedagogové školy, voleni učiteli školy a 3 členové jsou jmenováni zřizovatelem školy městem Hoška. Školská rada, mezi její pravomoci patří schvalování výroční zprávy základní školy a schvalování školního vzdělávacího programu a jeho změn. Ustálilo se a dobrým zvykem je, že probíhá schůze školské rady společně s třídními důvěrníky. Na schůzkách školské rady se řeší běžné problémy, které přináší život školy. Protože v tomto roce končí volební období všech členů školské rady, tak bych jim chtěl poděkovat za podmětnou spolupráci za poslední 3 roky. Nyní pro vás máme blok pozvánek. První akcí je akce občanského sdružení Hoštecké děti, které již tradičně pořádá dětský den. Ten proběhne na ranči Osada Ježků v Mlýn v Hošce v sobotu 31. května od 10 hodin dopoledne. Program této akce bude upřesněn. 17. května pořádá Osada Ranč Ježků v Mlýn Hobby Rodeo a Rodeo NBHA. Jedná se o rychlostní soutěže pro koně, pro profi i hobbyjezdce. Začátek je ve 12 hodin. Všichni se přijďte podívat. Další pozvánka je pro fotbalové příznivce. Stará garda bude hrát v pátek 23. května od 17.30 hodin a bude hostit tým z Lovosic. V sobotu 24. května v 17 hodin budou hrát dospělí s týmem z Břízy. A v neděli 25. května v 10 hodin dopoledne změří své síly dorost s týmem z Podlusk. Přijďte nám fandit. Poslední pozvánka je do Litoměři za kulturou. V úterý 13. května v 19.30 můžete shlédnout Travesty revií. Je to pořad s názvem 2106 a vy se můžete těšit na náhled do budoucnosti. V sobotu 17. května od 20 hodin bude hostovat v Litoměřickém kulturním domě Mike Spirit. Je to program s názvem Nový člověk show. Ve středu 21. května v 19.30 můžete shlédnout divadelní představení Dívčí válka, komedie Čechova prozatímně osvobozeného divadla.
Je to nejúspěšnější a nejhranější divadelní hra v České republice. Poslední pozvánka je na koncert pro Františka Honzáka. Ten bude ve čtvrtek 29. května v 19.30. Je to slavnostní koncert k nedožitým 90. narozeninám legendárního dirigenta litoměřického rodáka Františka Honzáka. V rámci večera s jeho orchestrem zaspívají jeho přátelé a kamarádi. Opět se vrátíme do večera 30. dubna. Navštívíme ranč Osada Ježkův mlýn, kde proběhlo tradiční pálení čarodějnic. Celou akci zahájilo v 18 hodin Štěpánčino divadlo s pohádkou o červené karkulce. Počkejte! Někdo jde. La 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 la. Vytomíry a pár koláčů. Ty má tu se ráda. A možná i uzdravili. Poňavý dárek se babička dá. Ale musím být trošku laskavější. Až sežru toho holčičku, tak sežru i vás, děti. V průběhu večera se děti užívaly her a soutěží, za které nechyběla ani malá odměna. Pesí, pesí, jen celé je kam koníčky, pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuka. Do pagrávy postaví, starý peca není doma a mladý to neumí, zavoláme na dědečka, ten má velký kladivo. Bom, bom! Do toho čtyři rány a už je to hotovo. Na výborně! Výborně! Rychle, rychle, honem! Hezký! Jedním bodem programu byla i soutěž o nejhezčí čarodějnici. Samostatnou kategorii měly i čarodějnice dospělačky. A co je úkol našich čarodějnic? Tam, kdy se otočíte čelem vzad. Tě porodci viděli ze všech stran, otoč se takhle tak. A jak se jmenuješ? Anička. Anička. A Anička je odkaď? Hošky. Hošky. Tak se běž ukázat porodcům. Odkaď si? Z Dolní Řasnice. Kde ta vesnice leží? Nevím. A ty? Z Jahovus. A jak se jmenuješ? Aniška. Tak se běžte ukázat porodcu. Jak se jmenuješ? Sofinka. A odkud jsi, Sofinko? Tušky. Jak se jmenuješ? Klára. A odkud jsi? Z Tramtárie. Jak se jmenuješ? Tomášek. A kdy ti takhle narostly ty vlasy, čověče? Přes zimu. Včera. Včera? A čím jsi to zalejval, mi řekni? Pršelovi. Pršelo. Pršelo, jo. No tak to já budu dneska chodit na nadeš. No, 13,5. A jaký ústav tě jako takhle vychovává? Klocanův ústav. No. Tak si běž ukázat porodců. To není čarodějnice. To já znám. Porodci si vás ještě naposledy prohlídnou. Jako první je čarodějnice, která má takový ty velký zuby. Takhle to vem ze spoda, jo? Takže gratulujeme. Mačkněte na tu, která se vám nejvíc líbí. Děti! A nebojte se, vykoušet! Hej, nechte mi jít, to je moje! Pojďme pryč, holky, pojďte! Takže já si myslím, že ta z ústavu se líbila nejvíc. Půl deváté večer byla zapálená vatra. Thank you.
Celý večer k tanci a poslechu hrál František Nedvěd mladší. Na tebe dám si inzerát, hledám dívku, které chci žít, si mým osudem. Hledám dívku, které chci žít, si mým osudem. 26. dubna jsme přijali pozvání od Jaroslava Pilnaje na akci Loď s celebritou. Tentokrát se jednalo o zpěvačku Hanku Křížkovou. Tuto plavbu provázela malá nepříjemnost, a to, že nešla v průběhu plavby elektřina. Tak část vystoupení probíhala bez doprovodu hudby, ale paní Křížková předvedla svoji profesionalitu a zvládla to bez problému. Johnny, vždyť už dávno víš, jaký má spolu kříž. A nevím, proč už nejsi pryč, jiný ženský nervy nič, nezapomeň vrátit klíč. Nekřičím a nebrečím, před tebou už neklečím, Johnny, s tebou nejde žít. Johnny, teď už vážně končí plám. Je to špun, co tva z první třídy, jakmile se vám zmocní křídy, hned píše po zdech, že je někdo důvanap, důvanap, důvanap. A známe každou louku s lunou, já a můj syn, tykáme si s inčučunou, já a můj syn, jezdit světem vlastním fárem, s neckářem a Valdemarem, teď je květě dá ti darem křivoklád. A pak si zase jako včera s naším tátou do večera u Pavla Čena a Pačera. Ani dnes nebude chybět archivní okénko naší kabelové televize. Téměř čtvrtstoletí už dojíždějí děti z hoštecké školy na předplavecký a plavecký výcvik. Jsou to žáci třetí a čtvrté třídy a děti z mateřské školy. Nejprve to bylo v Rovnickém bazénu a v současnosti děti dojíždějí do Litoměřic. Malé, ale i některé starší děti se tam zbaví strachu z vody, učí se základům plaveckých stylů, anebo si je dokonce zdokonalují. Pobyt v skrytém bazénu má nepochybně vliv i na zdraví dětí a v neposlední řadě se tam užijí spoustu legrace se svými kamarády. Poslední z našich školních informací se vrátíme do předvelikonočního času a slovo předáváme zástupkyni ředitele paní magistře Věře Hubalové. V sobotu 15. a v neděli 16. března se ve Vrbici v kostele konala velikonoční výstava. Na této výstavě měli výrobky i žáci ze základní školy v Hošce. Archivním okénku opět nahlédneme do roku 1995. V podzimních vysíláních jsme postupně navštěvovali všechny komise pracující při obecním úřadu, například pořádkovou, finanční, sociální, stavební, školskou a stravovací. O všech jsme si sdělili mnoho zajímavostí, včetně náplně jejich práce a s čím se na ně můžeme jako občané obrátit. Novinkou bylo umístění knihovny do prvního patra obecního úřadu, což už nějaký rok opět neplatí. Knihovnicí byla paní Libuše Prošková. A nově vznikly i názvy dalších ulic, které do té doby byly bezejmenné. Na podzim roku 1995 jsme také poprvé navštívili vítání občánků do obce. Pro zajímavost si připomeňme tehdy vítané občánky, dnes žáky druhého stupně. Filip Slivka, Zuzana Šorfová, Ondřej Černý, Lukáš Novák, Sabina Kašparová, Monika Plasová a Anna Hirškornová.
Posledním z dnešních nahlédnutí do archivu je společný výlet Hošteckých do německého krytého plaveckého centra v Amberku. I takové reportáže jsme pro vás připravovali. Na úplný závěr dnešního vysílání dáme prostor tanci. Zveme vás do Roudnice nad Labem, kde se 15. března konalo mistrovství České republiky v tanečním sportu 2008 v 10 tancích. Po celý den juniorské, mládežnické a dospělé taneční páry z celé České republiky soutěžily ve standardních a v latinskoamerických tancích o titul mistra České republiky. Naše kameramanka Irena Nádvorníková byla jedinou oficiální kamerou na této prestižní akci, a tak se můžete s jejími záběry setkat i v mnoha kabelových a internetových televizích. U mikrofonu můžeme přivítat viceprezidenta Českého svazu tanečního sportu, pana Petra Barnáta, a zeptáme se ho, co říká celkově.